Dámy a pánové, příští stanice Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 11 hodin 50 minut. Ladies and gentlemen, the next stop is Plzeň hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 11:50 a.m. Thank you.
Vážení cestující, odložte prosím zpoždění vlaku. Vlak je opožděn asi o 5 minut z důvodu výluky na trati. Děkujeme za pochopení. Ladies and gentlemen, this train is about 5 minutes delayed due to construction works on the railway line. Thank you for your understanding.